Tak já vás zdravím, chlapi, vítejte u dnešního videa. Dnešní video bude tak trošku jiný, ale věřte mi, že to se sváděním a s tím si najít partnerku hodně souvisí. Takže nikam neodcházejte, vydržte do konce, no a mě nezbývá než říct, jdeme na to! Takže než začneme, tak vás poprosím, dejte like, sdílejte tohle video. V případě konzultací se nebojte na mě obrátit, e-mail vám nechávám tady, takže mě kdykoliv kontaktujte. No ale nebudeme dál otálet a vrhneme se na to. Takže dnešní video je, chlapi, zaměřený na to, co dělat, aby jsme se cítili víc v pohodě, aby jsme měli víc energie, vitalitu, mentální pohodu, ale i tu fyzickou pohodu. Protože příroda to tak zkrátka nastavila, že úspěch, ať už je to v jakékoliv oblasti, mají jenom vitální jedinci. Takže určitě to nepodceňujte a jdeme na to. Za prvý, starejte se o sebe, o svůj vzhled, o svůj vizáž. Takže určitě se starejte o svůj vzhled. Je to alfa omega, měli byste se o sebe starat, protože to, jak vypadáme, to, jak se o sebe staráme, oblíkáme, voníme, češeme, holíme, jak se staráme o svůj chrup, to je totiž naše vizitka tomu okolí. Je to vizitka toho, jak se máme rádi, jak se přijímáme a jak se chceme prezentovat. Takže určitě to nepodceňujte, nakupujte správné oblečení, starejte se o sebe. Za druhý, cvičte. Ano, cvičte. Cvičte, ať je to cokoliv. Chcete cvičit s vlastní váhou doma? Cvičte. Kliky, dřepy, lehysedy, angličáky, plank, cokoliv. Nebo se expanderem, co jste viděli na videu. Nebo si zajděte do poslovny. Nebo jděte na kolo. Jděte na túry, jděte si zaběhat. Ať je to cokoliv. Hlavně cvičte. Protože díky cvičení budete mít hodně endorfinů a budete se cítit zkrátka skvěle. A vaše tělo vám za to poděkuje. A díky tomu, že budete v pohodě, tak zároveň to budete vyzařovat do okolí. No a co se stane? Budete atraktivnější pro ženy. Za třetí, čtěte a vzdělávejte se. Jak se stát alfa samcem? Kdy jíst? Objev svého učitele. Spánek. Zajímavý. Ano, určitě je důležité číst knížky. Čtěte o osobním rozvoji, o svádění, o psychologii. Čtěte o čemkoliv, co vás zajímá. Protože když budete číst, tak zkrátka se budete stávat inteligentnějším člověkem. Budete mít všeobecný rozhled. Budete se posouvat ve všech oblastech, ať už je to kariéra, zdraví, ať už je to strava, cvičení, nebo cokoliv jiného vás zajímá. Takže se určitě vzdělávejte, protože spousta lidí v této době kašle na knížky. Jestliže vás nebaví knížky, tak zkuste aspoň audioknihy, ale určitě se vzdělávejte, protože vás to zase posune o kus dál. Za čtvrtý, pánové, dostatečně spěte. Ano, dostatečně spěte, protože spánek je strašně důležitý. Udělejte si nějakou spánkovou hygienu. Choďte spát plus minus ve stejnou dobu a stávejte ve stejnou dobu, a to včetně víkendů. Mějte zatemněnou loznici, mějte ji vyvětranou. Používejte špunty do uší, masku na oči, je to jedno. Jde o to, abyste měli co nejkvalitnější spánek, protože spánek má strašně vliv na mnoho pochodů v těle, ať už je to od nějakého myšlení, pozitivní nálady, ať už tam nejsou depky, deprese, ať už je to nastartování hormonálního systému, zrychlení spalování tuku a tak dále a tak dále. Taky tohle je důležité, protože v momentě, když budete dostatečně spát a kvalitně spát, tak se vám to promítne do všech oblastí života, kariéry, podnikání, oslovování holek, vztahů,
sportu a tak dále a tak dále. Takže určitě na to nezapomínejte. Samozřejmě to byla sranda, ale za pátý, meditujte, protože vás to uvolní. Určitě se naučte i meditovat, protože meditace vás opět může vyklidnit, může vás dát do pohodového stavu. Opět vám bude uvolňovat i dobré hormony v těle. A v této době jsme často v pravidelném stresu a to nechceme, protože pak je zvýšená hladina kortizolu, neustále nejsme v pohodě, jsme nervózní, náladoví a stres může za spoustu nemocí a i za vaší energii. Takže určitě si najděte čas na meditaci, i kdyby to bylo 5 minut denně. Uvidíte, že se budete cítit líp a opět se budete stávat atraktivnější. Takže pánové, to bylo 5 tipů, co dělat, abyste byli v pohodě ve vašem životě. Abyste zkrátka mohli do svého života přitahovat lidi. Protože ta pohoda, ta energie, to, že sami sebe přijímáte, protože to všechno ovlivní vaši fyziologii těla, ty typy, které jsem vám dal, tak se to promítne do okolí. Samozřejmě těch věcí můžete dělat víc, ať už je to chodit do přírody, protože příroda je taky skvělej lék, nebo se otužovat. Těch typů by bylo milion. Já jsem vám tady uvedl nejčastější typy, které dělám já, které mi fungují. A vy je můžete zařadit do svého života taky. Takže určitě to vyzkoušejte. Podělte se v komentářích, jestli jste tohleto někdy zkoušeli. No a taky mi dovolte vás pozvat na webinář, protože jak už jsem říkal, je důležité se vzdělávat, posouvat. A na webináři si budeme povídat, jak nepadat do role milého, hodného, když slycháváme, je, ty jsi milé, já nikoho nehledám, nebo je, to je od tebe milý, nebo je, ty jsi moc hodnej, nebo víš, já mám kluka. Takže jestli jste někdy slyšeli tuhle tu věty, tak mi dovolte vás pozvat na webinář, odkaz vám nechávám tady, tady a dole pod videem. Mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa a určitě vyzkoušejte tyhle ty tipy. Zatím čus!